To je to samý, u té Matěj, to samý. Ty taky máš pár let a pak půjdeš do kopru. To tak nemyslá. To je, tak to zka... Jak jsi to myslel? No. Ne, já jsem to myslel. To mě taky zajímalo. Tady o to, že ty musíš podávat... Zpívat se dá i v oberlí. Já ti rozumím. A mně přijde, že vypadá dobře docela. Vypadá skvěle. O to nejde, já mu to neberu. Ale pak jde někam hrát, rozumíš, a tam děláš špagáty a tak dále, a tak najednou zjistíš, ty bylo, že máš určitou dobu k tomu, rozumíš. A pak no na ty roznožky mám tak maximálně 10 let, víc ne. No přesně tak, když tam někdo nezajede, že jo. Ale ta krátká, to je fakt krátká doba toho profesionála, v jakýmkoliv oboru, hlavně která u těch sportovců, i herců, paneš, i to je taky určitý sport, který dělají, že jo, na jevišti a tak dále. A to je krátká doba. To musíš udělat maximum. Na závěr to... Vy se mi líbíte, pane doktore, nechcete kandidovat na předsedu fotbalového svazu? Pozor! Volby se blíží, ale nominace jsou uzavřený. Nominace jsou uzavřený. Škoda, no, že jsme netočili před týdnem. Ale abych uzavřel tohle téma... Nejenom nominace jsou uzavřený, že jo? Přesně tak.